má fakt velký zadek a co taky pupek, třeba ho mrdal dědek přesně do prdilky, nebo si udělal dlažší citírky pro další perka, či dlouhé stebelka i ptáka si sám uřezal, aby ho pak nařezal, dám si ho do polívky, aby si vzal další do prdilky. Marek je fakt sračka, vůbec nechápu jak to, že ještě se mnou nebyla pračka. Bych ho smotal jak čuráka a udělal bych mu OnlyFans, samozřejmě, že by tam byl ten pupek, takže ho fakt asi mrdám dědek, vůbec bych se nedivil, on asi měl něco stupnoval, tam má taky pupek jako zadek, velký jako barák Marku. Jestli to vidíš, běž do popelnice, zabrečet si k mamince, mamince. Hej, tohle byl distrek, ty mrdko tosta. Tohle distrek, ty mrdko tosta. Tohle byl distrek, ty mrdko tosta. Tohle byl distrek, ty mrdko tosta. Marek má fakt velký zadek a co taky pupek, třeba ho mrdal dědek přesně do prdilky, nebo si udělal dlažší citírky pro další perka, či dlouhé stebelka i ptáka si sám uřezal, aby ho pak nařezal, dám si ho do polívky, aby si vzal další do prdilky. Marek je fakt sračka, vůbec nechápu jak to, že ještě se mnou nebyla pračka. Bych ho smotal jak čuráka a udělal bych mu OnlyFans, samozřejmě, že by tam byl ten pupek, takže ho fakt asi mrdám dědek, vůbec bych se nedivil, on asi měl něco stupnoval, tam má taky pupek jako zadek, velký jako barák Marku. Jestli to vidíš, běž do popelnice, zabrečet si k mamince, mamince. Hej, tohle byl distrek, ty mrdko tosta.